Santiago probděl celou noc. 2 hodiny před úsvitem probudil jednoho z mladíků, kteří s ním sdíleli stan, a poprosil ho, aby mu ukázal, kde bydlí Fátima. Šli tam spolu. Santiago mu za to dal peníze, aby si mohl koupit 1 ovci. Pak ho požádal, ať zjistí, kde Fátima spí, ať ji probudí a řekne jí, že na ní čeká. Mladý Arab mu vyhověl a dostal za to peníze na další ovci. Teď nás nech o samotě, řekl mu Santiago a Arab šel zase spát, pyšný na to, že pomohl rádci oázy a spokojený s penězi, za něž si koupí ovce. Před stanem se objevila Fátima a šla se Santiagem projít pod datlovníky. Santiago věděl, že je to proti tradici, ale na tom teď vůbec nezáleželo. Odejdu, řekl. A chci, abys věděla, že se vrátím. Miluji tě, protože... Nic neříkej, přerušila ho Fátima. Člověk miluje, protože miluje. Není k tomu žádný důvod. Ale Santiago pokračoval. Miluji tě, protože se mi zdál sen. Protože jsem potkal krále. Prodával sklo a putoval pouští. Protože kmeny vyhlásili válku a já šel ke studni, abych se dozvěděl, kde bydlí alchymista. Miluji tě, protože celý vesmír se spojil, abych došel až k tobě. Objali se. Poprvé se jedno tělo dotýkalo druhého. Já se vrátím, opakoval chlapec. Dřív jsem se dívala do pouště s touhou, řekla Fátima. Teď se tam budu dívat s nadějí. Můj otec jednoho dne odejel, ale vrátil se k mé matce a vrací se pořád. Dál už nic neřekli. Chvíli ještě chodili pod datlovníky a Santiago se s ní pak rozloučil před vchodem do stanu. Vrátím se k tobě, jako tvůj otec se vrátil k tvé matce, prohlásil. Všiml si, že Fátima má plné oči slz. Ty pláčeš? Jsem žena z pouště, řekla a zakryla si tvář. Ale především jsem žena. Fátima zašla do stanu. Za chvíli mělo vyjít slunce. Až nastane den, půjde ven a bude dělat to, co už dělá řadu let. Všecko se však změnilo. Santiago už nebude v oáze a oáza nebude mít týž smysl jako ještě krátce předtím. Už to nebude místo s 50 000 datlovníků a 300 studní, kam po dlouhé cestě přijíždějí spokojení poutníci. Oáza teď pro ní bude prázdným místem. Od toho dne bude důležitější poušť. Stále se do ní bude dívat a bude se snažit uhádnout, za kterou hvězdou asi Santiago jde při hledání svého pokladu. Po větru mu bude posílat své polibky v naději, že se ten závan dotkne jeho tváře a poví mu, že je naživu a čeká na něj tak, jako čekává žena na odvážného muže, který jde za svými syny a poklady. Od toho dne bude poušť stělesněním jediného, naděje na jeho návrat.